víš. Co budeš dělat ty asi? Jestli to byla mafa, tak teď už se podle ní nebude nikdo orientovat. Ne, já se tím zapojím pedál. Ty už tě nemáš zapojený ten pedál. Ne, já ho nebudu Ty co ty jsi dneska celý den dělal vůbec? Ale já ho nebudu jako potřebovat, ale jenom... Tak jako... Už úplný konec, ne? Nebo? Já ti to tam také nechám, já si to pak půjčím, já si to doma prohlídnu, co? Jo. Protože jak tam byl ten závěr. Jo, to jsem úplně zapomněl. Ty zapomněl, jsi tam hrál furt takhle, jo? Jsem úplně zapomněl, na co bleš tady, na ten... Počkat, jo, to jsem ale blbec. Já si to jenom kousek pustím, jo? To jsem ale... Ruka, je tady vidět ruka? Jo. Jo. No ano. Jo, jo. Tady je vidět? To tam je vidět úplně krásně a tady je vidět ruka, jak no, tam... Tak to, no, běže se podívej, jaký mám za stranou, že jo, tady vyprat. Hmatník je vidět výborně, jo? No, to je důležitý. Hmatník je celý, a tady je vidět normální ruka, jak jde o struny, takže dobrý.